Ahoj stavebníci, je tady další díl seriálu o realizaci fotovoltaických elektráren. Dneska se budeme věnovat fotovoltaice na klíč a podíváme se na postup usazování panelů na střechu. Užijte si toto video až do konce a jdeme na to. V minulém dílu jsme se věnovali krokům, kterými jsme si prošli před dnešní realizací. Zejména se jednalo o osobní konzultaci s technikem Enbry a podání žádosti o souhlas s připojením fotovoltaiky do distribuční sítě. Abychom si usnadnili natáčení a zajistili maximální bezpečnost při realizaci fotovoltaické elektrárny, pronajali jsme si od firmy Ecomont lešení montáž lešení na jižní i západní část domu. Před montáží lešení bylo nutné odstranit lamely z bioklimatické pergoly, což s pomocí sousedů zabralo jen pár minut. Všechny komponenty elektrárny jsme již měli uskladněné doma a tak po příjezdu techniků nic nebránilo v realizaci na střeše. Technici z Enbry dorazili v partě 4 montážníků a přivezli sebou propojovací kabely, chráničky a materiál na přeložení hromosvodu. Na západní straně střechy bylo vedení hromosvodu ukončeno přibližně ve třetině nároží a odtud vedeno pokrytině k okapovému svodu. Abychom zde mohli umístit panely a zachovat bezpečný odstup od hromosvodu, prodloužili jsme hromosvod po nároží a následně se po okapovém žlabu vrátili zpět k existujícímu svodu. Změna vedení hromosvodu bude znamenat úpravu dokumentace, kterou ke stávajícímu hromosvodu máme, a zajištění nové revizní zprávy. Podle projektu má být na západní části střechy umístěno 15 panelů z celkových 24. Panely zde budou ve 3 řadách nad sebou. Spodní řada bude obsahovat 7 panelů, prostřední 5 a horní řada zbylé 3. Aby střecha v uvozovkách dobře vypadala, bylo nutné na začátku vše pečlivě změřit a najít kontralatě, přes které budou držáky hliníkových profilů kotveny pomocí vrutů do krovu. Před našroubováním držáků je nutné vybrousit ve spodní tašce drážku, aby se držák o tašku neopíral. Podobně se poté brousí drážka také v horní tašce. Držáky, které Enbra používá, mají nastavitelnou výšku. Všechny držáky umísťují technici do stejné výšky, kterou si kontrolují pomocí provázku, nataženého mezi prvním a posledním hákem. Na háky se v dalším kroku připevní hliníkové profily. Do profilu je nutné nasunout šroub, respektive šrouby, kterým bude profil připevněn k hákům na střeše. Podle potřeby můžeme spojit více profilů za sebou a následně je umístit na háky.
Panely Enbra FV405 v provedení Full Black se na hliníkové profily montují pomocí dvou typů příchytek. Jeden typ se používá na spojení mezi dvěma panely a druhý typ je krajový. Příchytky jsou v barvě antracitu, čímž je zachován moderní design Full Black panelů, který nekazí stříbrné úchyty. Panel měří na výšku 172,5 cm a široký je 113,5 cm. Na panelu jsou dva vodiče, ukončené standardními konektory MC4, samcem a samicí. Před umístěním panelu na střechu technici upravili kabely tak, aby byly natažené a připevnili je ke spodní části panelu pro snadnější propojení mezi sebou. Panely si poté připravili nejprve na lešení umístěné nad garáží a z něj si je podávali na střechu. Před rozmisťováním panelů byl sestaven plán, aby bylo zřejmé, jak budou panely mezi sebou propojeny a v kterých místech povedou kabely na půdu. Instalace panelů na střechu je již poté opakující se rutinou. První panel se přichytí dvěma krajními úchyty, u kterých dotáhneme matice. Úchyty na druhé straně necháváme zatím povolené, aby bylo možné přidat pod úchyty druhý panel. Panely mezi sebou propojíme a propojovací kabely přichytíme k hliníkovým profilům nebo rámu panelu tak, aby byly vždy nad úrovní krytiny. Jsou-li potřeba propojit dva panely, které jsou umístěny přímo nad sebou, jsou kabely na panelech dostatečně dlouhé a propojení tak provedete velmi snadno. V našem případě je v každé spodní řadě panel posunutý o jednu pozici na stranu. Proto bylo nutné vytvořit si pomocný propojovací kabel. Na propojovací kabel o průřezu 6 mm čtverečních nainstalujeme opět konektory typu MC4, samce a samici.
V místě průchodu kabelů ze střechy na půdu s výhodou využíváme větrací tašky. U krytiny Tondach 100-12 se do otvoru v tašce snadno prostrčí kabel, včetně UV odolné chráničky. Do bednění střechy tak stačilo vykroužit otvor, připravit chráničky a následně opět zalepit pojistnou hydroizolaci. Na každou část střechy, která je současně samostatným stringem, budeme potřebovat 3 vodiče: plusový, mínusový a uzemňovací. K dokončení nadstřešní části zbývalo již jen protáhnout kabely připravenými chráničkami na půdu, kde bude umístěn DC rozvaděč, tedy rozvaděč stejnosměrného proudu. Jednu dvojici kabelů si technici označili páskou, aby bylo snadno identifikovatelné, zda se jedná o jižní nebo západní skupinu panelů. Kabely ovšem v tuto chvíli v žádném případě nesmíme připojit k panelům. Připojení kabelů k panelům na střeše provedou technici až po kompletním zapojení celé elektrárny. Nakonec propojili všechny hliníkové lišty zemnícím drátem a zemění protáhli chráničkou na půdu. Přečnívající konce hliníkových profilů odřízli mečovou pilou a realizace střešní části byla prozatím dokončena. Panely už jsou na střeše a musím uznat, že full black provedení v kombinaci s antracitovými příchytkami vypadá opravdu velmi luxusně. My se v příštím videu společně podíváme na instalaci rozvaděče pro stejnosměrný a střídavý proud, sestavení bateriového úložiště a nakonec vše propojíme se střídačem. Do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Svépomocí.cz. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.